Dobrý den, přátelé, vítám vás opět na kanále Fitvody. Dneska si ukážeme novinku, kterou mám tady pod dřezem. Je to regenerační filtr na tvrdou vodu. A dneska právě budeme dělat tu regeneraci, protože už ho tady mám měsíc a po měsíci prostě potřebuji, aby začal opět fungovat. Takovýmto způsobem to budete dělat. Dříve jsme měli jiné filtry, které se měnily pokaždý, když vlastně se měnily filtry zároveň s ionizátorem. Stále asi 1300 korun. Toto je filtr, který vydrží, nebo tady ten set těch dvou filtrů vydrží zhruba 4 roky. Takže pojďme se pustit do toho, ať vidíte, jak to funguje, jakože to není nic složitýho. Takže tady máme ten set těch regeneračních filtrů. Toto je filtr, který vlastně změkčuje vodu a toto je ten regenerátor. Odtud nám jde hadička, která jde vlastně z toho roháčku, to znamená přívod vody. Ten nám jde jedním okruhem přes tady tento filtr až do ionizátoru, který je tady. Pak je druhý okruh, který jde opět z roháčku nebo z té rozdvojky, kterou tam máte. A tady se uzavře, což udělám dnes. Takže uzavřu tady tento kohoutek. To znamená, voda se tady odrazí, jde sem, tady ho otevřu, ten kohoutek. A tady je slaná voda, která nám bude regenerovat vlastně celý tady tento filtr, takže tady otevřu okruh pro regeneraci. Tady máme, připravíme si kýl a tady musíme zastavit vodu do ionizátoru, protože tady nám jde voda do ionizátoru a otevřeme si vodu, která nám jde jako regenerace, to znamená do kola. Takže teďka se nám napustil tady tento filtr s novou vodou. Zastavíme. Necháme přes noc. A ráno se k tomu vrátíme. A provedeme zbytek úkonu, který bude úplně jednoduchý. Takže ráno se vidíme, mějte se hezky zatím, nashledanou. Takže vás vítám po ránu a jdeme na ten průplach vody, ať máme čistou vodu hnedka po ránu. Takže tady si pustíme průplach. To jsme propráchli trošičku tu slanou vodu. A teď musíme udělat to, že zavřeme opět průtok do slané vody. Otevřeme si klasickou vodu, ta, co nám proudí z roháčku tady do toho filtru a musíme propláchnout zhruba 10 litrů až 20 litrů vody, aby nám netekla ta slaná. Prakticky veškerá slaná voda se nám umije. Já si myslím, že po 10 litrech už to bude dobrý, ochutnáme to a v tu chvíli, jak se nám vymije, tak už můžeme pustit vodu do ionizátoru. A myslím, že už určitě slaná voda neteče. Uzavřeme vodu a pustíme vodu do ionizátoru. A to je, vážení přátelé, vše, co musíte udělat pro to, abyste neměli v ionizátoru tvrdou vodu při podmínkách, které máme my, třeba tady, kde máme 25 dH určitě německých. Mějte se krásně, přeji hezký den, nashledanou.